Dobré odpoledne. Já mám skutečně jen pár poznámek o krásce v době nových médií a technologií. Přičem samozřejmě vychází také z toho, že ramatická láska je nějaký konstrukt toho druhu, a nebo spíš nějaká součást instalace, která tvoří hrady, který je vždycky nějakým způsobem aktuální, nebo vždycky nějakým způsobem historicky podmíněný. A teď asi potřebujeme pro to, abychom nějak interpretovali sami sebe a jazyk našeho srdce, který se může chápe jako nějaká neproblematická věc, ale to jsou si porozumět sami sobě, bývá to nejtěžší. Minimálně tady až do okamžiku by právě přijde takový ten moment zaměřenosti, který skutečně funguje nějaký zásah šípem a nebo bleskem, vlastně dojde k nějaké radikální redukci komplexity, jak o tom mluvila Tereza. A potom vlastně tenhle moment je samozřejmě něčím, kdybychom mluvili o systémové teorii, tak nějakým dospěním nějakého atraktoru do nějakého podsystému, do kterého ten systém vždycky nějakým způsobem spěje. A samozřejmě v tomhle kontextu je i ten pojem takový jako hodný, protože samozřejmě jedním z aktivit tam láskuje a ten. Tady mohli fungovat i dostanete na celý... To bude fungovat. Jo, a ještě... Úplně vpravo. Takže... samozřejmě v okamžiku, kdy dojde k nějakému takovému dospění do atraktoru, řekněme, pokud mluvíme v těch termínech systémové teorie, tak dojde k něčemu, že tady, řekněme, zapojí se obvod správně, takže může protékat energie způsobem, který je vlastně tolik žádaný. A právě proto, že vlastně ten moment zamilovanosti je tak intenzivní a vlastně do značné míry jako glorifikovaný v rámci samozřejmě, řekněme, současné kultury, tak jak jsme to viděli a potažmo i v oblasti nových médií, tak se vlastně setkáváme s několika fenomény, které toto zrcadlí. Jedním z nich, který je v podstatě tak jako dá se říct jako až na mátku vybraný, ale je to takový krásný ilustrativní příklad, je třeba fenomén sologamie, což je něco, jehož počátek se dá asi klást do seriálu Sex ve městě, který vlastně ovlivnil vůbec celý ten narrativ toho romantické lásky v současnosti značným způsobem, kdy někde v roce 2003 se Kerry rozhodla, že místo toho, aby hledala pořád toho ideálního partnera, tak si vezme sama sebe. To, co vlastně bylo takovým jako scénaristickým týkem, se stalo skutečností. Vlastně dnes můžete najít jako spoustu příkladů toho, že ženy si skutečně berou sami sebe. Je to možná podivu, ale to skutečně věc, která se tady většinou omezuje na ženské pohlaví. Vlastně díky tomu, že samozřejmě kultura nových médií je do značné míry skutečně založena takových fenoménech, jako je sdílení, jako jsou influenceři, kteří vlastně nějakým způsobem udávají trendy. A samozřejmě je tady takový ten velký obrat k vizuální kultuře a k obrazu. Tak potom tenhle ten typ obrazu, který je vlastně takový opravdu jako emblematický, romantický, matický, to znamená prostě jako ta nevěsta, ty bílíš a tady všechny ty ostatní atributy, je vlastně tak silný, že ženy se podle svých slov vlastně nějakým způsobem cítí víc sami sebou, cítí se být jako osvobozeny od té pravice, by byly jako nuceny hodnotit sami sebe jako součást systému na základě vlastně nějaké úspěšnosti v tom láskyplném vztahu. A tak se vlastně od tohoto stereotypu podle svých vlastních slov osvobozují a skutečně berou si sami sebe. Do jaké míry to osvobození je samozřejmě diskutabilní, dá se říct, že vlastně i tenhle ten fenomén zůstává takový jako skutečně romantický, takové v tom původním slova smyslu, že máte tady jako ten prvek té destrukce a toho loupalství, který tady jako nebývá jako příliš akcentován.
A je to prostě přesně takový ten moment, kdy se dá vlastně říct, že hodnotíme sami sebe na základě toho, jakým způsobem jsme součástí systému a jakým způsobem to vlastně vykazujeme v tomto případě na nějaké jako vizuální úrovni a jak se vlastně prezentujeme na veřejnosti. Tohle je samozřejmě případ, který je poměrně tedy jako klasický, když samozřejmě od té klasické verze se odklání. Na druhou stranu, když si vygooglíte, s čím vším se vlastně, a to se především ženy, mohou nechat sezdat, tak ten seznam je vlastně mnohem zajímavější a mnohem pestřejší. Jak vidíte, tak tohle jsou všechny ty možnosti, které se skutečně uskutečnily. Všechny tyhle stavby byly realizovány. Jedna vlastně z takových jeden z projektů, který vlastně tohle tu strategii vlastně přinesl do umělecké oblasti je Enfant Terrible britské umělecké scény Tracy Emin, která vlastně se proslavila právě třeba tímhle tím projektem, kde vystavila svou postel, které trávila svoje poněkud rozhárané období, takže ta postel byla skutečně jako plná nedopalků a byla politá červeným vínem a všemi dalšími různými tělesnými sekrety. A tahle umělkyně se vlastně před několika lety také vzala za příslušník kraleckého rodu, ale za kámen, protože ho označila za jaksi tak jako stabilní prvek, který ve svém životě potřeboval. Tenhle ten vlastně způsob pojímání romantické lásky je totiž tak, že se vlastně jako neomezuje na oblast mezilidských vztahů, je vlastně do značné míry v souladu s takovým tím manifestem Kyborga, jak to známe od Donny Haraway z 80. let. Právě říkala, že ten virtuální prostor, který se vytváří díky novým technologiím, nám vlastně poskytuje jako nebývalou možnost svobody. A to je svoboda vlastně osvobodit se právě nejenom od nějakého sociálního statusu, věku a tak dále, ale právě i genderu a sexuality. A my si vlastně můžeme namodelovat osobnost, jakou si vlastně vymyslíme. A myslím si, že vlastně tenhle způsob svatby s různými objekty je do značné míry vlastně takovou paralelou třeba ke spekulativnímu realismu s tím, že jakoby promýšlíme, jak bychom mohli jako komunikovat nebo jak se vztahovat jako k různým typům matérie a hmoty. A vlastně tohle je takový jako poměrně originální způsob, jak se s fenoménem vůbec romantické lásky setkávat nebo jak se s ním nějakým způsobem vyrovnat. Na druhé straně vlastně jakoby zbytečně fungoval ten mužský svět, který tady, aniž bych chtěla jakoby příliš rozlišovat jako ženský a mužský, tak tak jako na straně těch žen vlastně existuje jako poměrně velká originalita v tom, koho všeho nebo co všechno si můžete vzít, tak na straně mužů vlastně se tato jako svoboda pomocí vlastně takového jako ideálu krásy a řekněme volné ruky trhu sformovala něco, co vlastně vůbec nevyužívá té svobody, kterou nám nějakým způsobem poskytuje ten virtuální prostor, nebo jako, jak se to vezme, jak využívá, protože vlastně ta mužská představa toho ideálního protějšku je vlastně dost tradiční, řekněme. Vypadá skoro vždycky takhle, až třeba na barvu vlasů nebo podobně. Tahle záběr je vlastně z filmu Lars the Real Girl. A zase, podobně jako se v Městě, tak i tenhle film byl vlastně v oblasti fikce něčím, co se potom promítlo i do reality. Tohle už je třeba jako reální obrázek, skutečně jako pána, který má vlastně za svoji partnerku tuto real doll, vlastně jako tu sexuální hračku, a skutečně prezentuje jako svoji partnerku, s kterou nějakým způsobem tedy sdílí romantickou lásku, kterou nemůže sdílet vlastně žádnou živou ženou, která přesně asi jako žádná, nenašla se žádná, která by se vyrovnala s tou nesmyslitelností, jak o tom mluvila Tereza. A vlastně i tohle je velký trend, který vlastně jako dnes můžeme sledovat, protože samozřejmě ty real dolls jsou čím dál realističtější a nejenom teda, že jako vypadají jako skutečné ženy a přitom teda jejich chování odpovídá vlastně tomu ideálu toho vztahu tak, jak si ho představuje většinový muž. Ale vlastně dnes už fungují tak, že mají nějakou jako rudimentární formu, jako
umělé inteligence a dokážou komunikovat, dokážou mluvit. Většinou se omezí na to, že mluví o tom, že mají rádi sex, ale v podstatě jako se od nich nic jiného neočekává, takže prostě vlastně je to takový jako svým způsobem ideál romantické lásky poskytnutý díky nový technologii. Ano, taky se nespomenu na legendární scénu Demolition Man s filmu, kdy vlastně jako u počátku, že jo, tady se Sylvester Stallone vystaven vlastně tomu požadavku, aby měl sex s tou kráskou, která ho to požádá, a taky velmi překvapen, když má teda jako vlastně nasadit tu helmu na virtuální sex, aby měl se tomu virtuálnímu sexu ani se jí nedotknout. Dá se vlastně říct, že na jednu stranu funguje nějaká objektivizace toho sexuálního objektu, toho objektu vlastně i romantické lásky, jste viděli, tak tyhle dvě záležitosti mohou splývat. A na druhou stranu, stejně vlastně s tou jako objektivizací, dochází nějaké, řekněme, jako subjektivizace zase té umělé inteligence, kdy ve filmech, jako třeba Spielbergova umělá inteligence, anebo původním Blade Runner, vlastně dochází k tomu, že člověk je konfrontován s nějakým typem vlastně vzorce lidství, který není omezen, který není redukován prostě na fyzické tělo. Zdá se prostě, že to, co je typicky lidské, je nějaký vlastně spíš jako vzorec, nějaký patent. A tyhle filmy vlastně ukazují, že umělí tvorové do značné míry mohou vlastně vykazovat více lidské chování než lidé. V obou těch filmech vlastně lidé vystupují jako něco, co je právě takový ten chladný, destruktivní prvek, který nemá žádné slitování, který právě nedokáže vlastně být jako schopen lásky, když to na druhou stranu ty androidé jsou právě ti, kteří jako nesou to poselství té lásky, anebo i takových jakoby vlastností nebo tuže, které jsou tradičně pokládány právě za typicky lidské, v případě Roje z Blade Runner, vlastně strach ze smrtelnosti a nějaká odvaha vzhledem vlastní smrti. V případě vlastně té umělé inteligence je to právě láska, i když v tomhle případě je to láska tedy jako dítěte k matce, která vlastně jako překoná v jeho případě dokonce jako čas a prostor. Takže se zdá, že vlastně ty umělé bytosti jsou svým způsobem v některých momentech vlastně lidštější než lidé. Není to ovšem vždycky pravidlem a tady se jako velmi zajímavé, že vlastně ty lidštější umělé inteligence jsou zase jako mužského rodu, kdežto Ava z Ex Machina je zase právě typický příklad takového umělého tvora nebo umělé inteligence, který má vlastně takové ty vlastnosti, když ne Evy, tak určitě Lilith, to znamená vlastně jako ženy, která využívá tu emoci k tomu, aby vlastně využila muže k vlastním záměrům a samozřejmě potom ona jako nějaký jako představitel toho jako nového umělého života znamená jako ohrožení vůči celému lidskému rodu. A teď zpátky teda se jako do reality, která se nám ovšem velmi prolíná vlastně s nějakou fiktivní oblastí. Před několika lety už se začala využívat aplikace Tinder, která se stala asi takovým jako symbolem, řekněme, jako nového typu sexuálního chování v době nových technologií a nových médií. Samozřejmě nejenom, že Tinder měl nějaké jako předchůdce, nejenom, že existují vlastně jako spousta různých jako specializovaných seznamek s takovými návodnými názvy jako eHarmony nebo Match.com, ale dá se říct, že vlastně i takový ten popis tohoto typu aplikací, jakože jde o nějakou novou sexuální revoluci, konečně v 21. století, je do značné míry vlastně jako přehnaný, protože vlastně Tinder, který funguje na tom jako jednoduchém typování, jako chci, nechci, a vlastně na rychlém výběru jako sexuálních partnerů, je, dá se říct, jenom nějakým jako urychlením typického městského způsobu chování, kdy vlastně jako ty studie, které existují, tak ukazují, že vlastně jenom zesiluje takový ten jako přirozený výběr v nějakém výzkumu, který byl proveden na poměrně velké části studentstva na jedné britské univerzitě, se ukázalo, že ano, muži hledí na to, jestli jsou ženy krásné, a ženy údajně tedy hledí na to, jestli jsou muži inteligentní, nebo aspoň takhle ženy odpovídaly. Což by mělo odpovídat takovému tomu jako typickému výběru tak, jak funguje jako v přirozeném prostředí.
Samozřejmě, že zase jde o to, o nějakou vizuální prezentaci, kterou používáme v těchto aplikacích. Takže samozřejmě do jisté míry jde o to, že vlastně jakoby ta logika těch genů přechází vlastně do logiky memu, takže ten, kdo nějakým způsobem zaujme v rámci té sociální sítě, tak potom jako slaví ten evoluční úspěch, který může být samozřejmě korunován i řekněme nějakou formou romantické lásky, což zase je vždycky nějaký jako atraktor celého toho systému, protože i když je v tomhle případě o aplikaci, která je skutečně spíš jako založená na nějakého jako sexuálního partnera než osudové lásky, tak i tady se ten atraktor toho systému neustále dodává jako energii, jako tohle by se mohlo případně stát. Jak by se vlastně jako tohle mohlo stát, kolik by k takovému se aktu bylo potřeba, řekněme, možností v rámci teorie pravděpodobnosti. To je věc, která je, řekněme, proskoumaná například v britské sérii Black Mirror, kde vlastně jeden z těch dílů, Hang the DJ, je přímo vlastně zaměřen na tohleto téma, to znamená jeho hlavní protagonisté jsou pár, který využívá podobnou aplikaci, která je vlastně určí, s kým se mají setkat a dokonce jim určí, na jak dlouho se s tím člověkem mají setkat. To znamená, že vy přijdete vlastně jako na rande a on může se podívat na takový přístroj, který je dodávaný spolu s tou aplikací a tam máte prostě napsáno, že se spolu máte strávit 12 hodin nebo 12 let. A to musíte dodržet, protože jinak jakoby se vyloučení z toho systému, což prostě minimálně v rámci prostě toho světa znamená, že ztrácíte jakoukoliv vlastně možnost najít si toho dokonalého partnera. Já jenom pustím takhle velmi krátce trailer vlastně k tomuhle dílu. Byly vlastně takové jako živé cookies. Byly to prostě simulace z vztahů, které by samozřejmě člověk jako v reálném životě nikdy neměl šanci projít. Vlastně tam se jako ukáže, že těch párů, které všechny jsou jakoby stejné, které jsou simulacemi toho stejného páru, bylo asi 1000. A těch 1000 párů vlastně jako prošlo všechny tohletou simulací a aby tady došlo vlastně k tomu jako perfect match, tak musí dojít k tomu, že vlastně asi 99,8% těchto jako simulací musí dostat do jednoho stádia a v tomhle případě je to vlastně revolta proti tomu systému, kdy se budou snažit uniknout tomu systému, který vlastně jako neumožňuje být spolu. To znamená, že oni vlastně mají jako takovou tu možnost osvědčit tu sílu lásky, která vlastně jako překoná systém. Což samozřejmě je iluze, protože jde v podstatě jenom o pravděpodobnostní kalkulaci, kdy jde vlastně o to, že ten algoritmický osud, kterého oni jsou jako součástí a který se začíná samozřejmě promítat i dalších jako reálních životů, prostě umožní něco, co ve skutečnosti možné není, a to prostě projít 1000 různých simulací v nějakém jako reálném čase, který samozřejmě není třeba 12 lety, který v rámci simulaci musíte prožít člověkem, který si tam nehodí. Nicméně samozřejmě to jako
na jednu stranu je to velmi poučné, to je jasné, jako jak je vidět prostě z tohohle toho dílu, a na druhou stranu, když se obrátím od té jako logiky toho příběhu k tomu, co to vlastně jako znamená pro náš jako současný svět, tak je jasné, že vlastně dochází k něčemu, co je s, chci říct, jako určující způsobem jehož závažnost si možná ani jako neuvědomujeme, a totiž to, že začínáme být jako v tolika různých jako aspektech svého života vlastně závislí na algoritmech, že je velmi pravděpodobné, že algoritmy budou právě tím, co vlastně bude ve většině případů vlastně určovat něco, co bychom nám mohli nazvat ideálním partnerem, a algoritmy budou vlastně jakoby novým přírodním výběrem, který bude pro nás jakoby stejně neprůhledný, který bude založený, řekněme, na nějakých matematických metodách, spíše než na nějakém jako biologickém substrátu, ale bude vlastně jakoby o podobnou věc. Stejně můžeme říct, že třeba jako to, co dneska určuje, jestli si jakoby vybereme někoho za partnera, může být třeba nějaká chemie, jak se jí říká, to znamená skutečně něco, co nějakým způsobem detekujeme čichem, nebo tradičně se něco takového detekovalo čichem. Ovšem tohle jsou vlastně jako senzory, které otupují u jako městského moderního člověka. Takže ten prastarý algoritmus, který byl pro nás úplně stejně neprůhledný, je vlastně nahrazen jiným algoritmem, který je taky úplně stejně neprůhledný, ale jiný a je vlastně nějakým způsobem naprogramovaný. To, jakým způsobem je naprogramovaný, kdo vlastně něco takového programuje a jakým způsobem se potom vlastně, řekněme, jako lidství, jako nějaká jako humanita prolíná vlastně s nějakým jako strojovým čtením situace, je něco, co je samozřejmě jako otázkou do budoucna a co je něčím, co je jako aktuální otázkou, že rozhodně stojí za další studium. Když už jsme u série Black Mirror, která je vlastně nějakým způsobem odráží jako většinu nebo prostě spoustu fenoménů, které ovlivňují náš život v současnosti, tak jsem zvolila ještě jeden díl San Juniper, který se už tak pustit, který na rozdíl vlastně od ostatních dílů Black Mirror je poměrně optimistický, protože jinak jsou to většinou katastrofické scénáře. A tenhle ten zvláštní díl, který jakoby vybočuje z té temné atmosféry, kterou nám vlastně scénáře z té série Black Mirror překládají, tak je vlastně jako leitmotivem, hudbou, která zní pod ním, je ráje místa na to tak prostě. A jde vlastně o to, že tady v tomhle případě jakoby ta romantická láska už uniká nejenom teda z oblasti nějakého jako čistě lidského, ale právě i z oblasti vůbec jako fyzického a tělesného substrátu a média. Dvě vlastně dvě hlavní hrdinky, které se do sebe zamilují jako romantickou láskou, se ukáže, že jsou také jenom simulace. Jsou to vlastně simulace, řekněme, jako mladších já, dvou žen, které se obě ve skutečnosti nacházejí jako ve velmi těžké životní situaci, jedna z nich umírá v podstatě. A ta umírající především, se, jak se ukáže tady v rámci toho děje, byla vlastně celý život, řekněme, jako odkázána na péči svých bližních, neměla vlastně žádnou možnost realizovat svoje plány a svoje tužby, především, co se týče romantické lásky. A až v okamžiku, kde se vlastně jako dostane do tohohle typu simulace, tak si může splnit svá přání a vlastně v tom okamžiku smrti toho fyzického světa, teda fyzického těla, přejít plně do tohohle toho virtuálního prostoru, který je pro ní vlastně jako tím vysněným místem. A mu ukáže na kousek, You said you don't know how much time there is. What does that mean? I know what I want. I know what I want. I want a long life. I'll keep it safe. Thank you. Say always will. A presence of thought and peace of mind. Now I'm not throwing my arms when I sleep, breathing in dreams near the air I breathe. And I wanna dream. Hello, stupid. Write down the minute, write down the second. I can feel my every
breath unfold right down the minute, right down the second. Cheers. Down the second, I'm still here. Find your sailing boat, sailing boat, take me to the shore. Až trochu, jak vidíte, když je přerušit, to skutečně jako krásný, jako romantický záběr, ale myslím, že obrázek jste si udělali. Takže San Junipero je vlastně takovým, zase takový jako pohled na věc, který opět je to něco, co vlastně zpředkládají až nová média, nové technologie spolu vlastně s takovým tím pojetím informační vědy, kdy se vlastně informace odděluje od těla a v tomhle případě i vlastně to pojetí romantické lásky se úplně odděluje od těch lidských těla, stává se vlastně takovým jako patternem, něčím, co může být vlastně jako přeneseno do virtuálního světa, který potom tady samozřejmě je součástí nějakého jako serveru, velké datacentru, ale svým způsobem se stává vlastně jako nesmrtelné. Je to vlastně takový jako nový typ jako nesmrtelné romantické lásky, která je tady samozřejmě stejně nesmrtelná, jako ten server a závisí zase na nějakém jako jiném typu fyzického média, než je tady jako velmi pomíjivé lidské tělo. Každopádně, dá se říct, že vlastně romantická láska, tak jak jsme ji tady viděli, byla do značné míry vlastně chápána neproblematicky v tom smyslu, že jí byla vlastně jakoby odebrána taková ta destruktivní a démonická podoba, která ve skutečnosti je součástí vlastně lásky. Pokud samozřejmě vezmeme, především pokud vezmeme lásku jako nějaký typ média, jako právě mluvila Tereza, protože potom, pokud bychom chápali média, když je takhle široce jako moc, peníze, krása, láska, tak i na tuhletu situaci se dá vlastně vztáhnout takový ten McLuhanovský okřížený citát, že medium is message. A každé to médium má vlastně nějakou povahu. A i láska má samozřejmě jako svoji démonickou povahu, které je velmi těžké odolat. V podstatě jej nejde odolat. Protože tohle je její síla. Láska funguje právě na základě nějaké atraktivity a nějakého, řekněme, pokud bychom mluvili o teorii systému, spadání do oblasti atraktoru, které je vlastně nějakým způsobem nevyhnutelné. Atraktor potom funguje podobně jako černá díra, pokud se dostanete prostě do oblasti jeho vlivu, tak už se z něj nikdy nevymaníte. Tohle je vlastně v podstatě nemálku vybraný ilustrační příklad z Mořského měsíce od Romana Polanského, což je vlastně takový krásný, emblematický zase příklad toho, jak může romantická láska vypadat, pokud právě ji neredukujeme na takovou tu, řekněme, jakoby líbivou záležitost, která souvisí se svatbou a s bílými šaty a s růžemi, ale chápeme ji právě v takové té celosti, kdy vlastně ta démonická povaha vždycky znamená, že láska je vlastně spojená s destrukcí. Mnohem spíše k tomu hodí takový ten citát Fine, would you laugh and let it kill you? Protože láska jako ze své podstaty, ať už média nebo nějakého paternu, který je pro nás prostě osudově přitažlivý, vždycky souvisí i se smrtí a vlastně nějakým jako pokračováním, cyklickým pokračováním, jeho součástí je vždycky smrt toho, kdo miluje. To je asi všechno, doufám, že považujete tohle pointu za aspoň trochu optimistickou.